Natáčet podcasty můžete mnoha způsoby. Pouze do mobilního telefonu, do notebooku s připojeným USB mikrofonem nebo do rekorderu s dynamickým mikrofonem připojeným přes XLR konektor. Já jsem od počátku zvolila tu třetí možnost, tedy rekorder s XLR vstupem. No a v té době jsem hledala rekorder, který je lehký na přenos, abych s ním mohla nahrávat prakticky kdekoliv. Aby dokázal nahrávat ideálně 4 hosty najednou. Aby nahrával kvalitně zvuk i v podmínkách, které nejsou na nahrání zvuku tak ideální, když to je spíš vlastnost mikrofonu. No a v neposlední řadě nesmí stát Myland. No a přesně takový je Zoom PodTrack P4. Tohle je ten nejmenší a nejlehčí rekorder na podcasty a byl navržen speciálně pro podcastery, kteří cestují a nechtějí být omezováni velikostí a váhou mixu, spoustou kabelů a složitými setupy. Tohle zařízení má všechny důležité vlastnosti. Je malé, lehké, přenosné, uživatelsky přívětivé. Já jsem si tohle zařízení koupila jako upgrade ke svému původnímu rekordéru Zoom H6. A když říkám upgrade, tak nemyslím, že byl dražší nebo kvalitativě o řády lepší. Ne. Upgrade v tomhle případě je to, že je přímo určený pro podcasty, což H6 není. A tím pádem se s ním lépe pracuje. Všechny podcasty natáčím externě, doma u svých klientů anebo v interiérech, které k tomu nejsou úplně určené. Nosím sebou 2 až 4 mikrofony, stojany na mikrofony, světla, 2 kamery a to všechno něco váží. P4 má 4 mikrofonní vstupy. Je to čistý XLR vstup, není to kombinovaný s jackem, jako například u H6. Ale to je v pořádku. Používám XLR mikrofony a kabely i bez pojistky drží ve vstupu výborně. Vlastně možná lépe než v té H6. Každý vstup má své vlastní ovládání hlasitosti. Maximální input je plus 75 decibelů, což je velmi slušné a utáhne to i Rode PodMicy, které se mi do H6 nahrávaly hodně potichu. Každý vstup má taky vlastní přepínač fantomového napájení na 48 W. Obecně dynamické mikrofony, včetně PodMicy, fantomové napájení nepotřebují, ale například kondenzátorové mikrofony ano. Vstupy 3 a 4 mají ještě něco navíc. 3 je pro připojení telefonu a umožňuje připojit telefon nebo jiné zařízení přes 3,5 mm jack TRS. Takže můžete nahrávat i přes telefonní hovor nebo aplikaci na mobilu. 4 pak umožňuje propojit počítač přes USB-C, ale o tom si řekneme později. No a pod těmito přepínači má ještě každý vstup své vlastní tlačítko na stišení neboli mute. Každá stopa z každého vstupu se nahrává do samostatného souboru. Je to ten nejlepší způsob, jak nahrávat zvuk, ať už se jedná o podcast nebo cokoliv jiného. Každý člověk by měl mít svůj vlastní mikrofon a jeho zvuk by se měl nahrávat do vlastní stopy. Každý host má totiž jinou intonaci hlasu, mluví jinak hlasitě nebo se u mikrofonu jinak pohybuje. A to všechno ovlivňuje jak kvalitu zvuku, tak hlasitost záznamu. Pracovat každou stopu zvlášť se může zdát jako víc práce v postprodukci a opravdu je to tak. Ale zkuste si zpracovat stereozvukovou stopu, kde 2 hosté mluví přes sebe a každý zní jinak hlasitě. Je to prostě oprus. No a poslední stopa, která se nahrává, je mix všech vstupů. Takže pokud jste zkušení podcasteři, vaši hosté umí do mikrofonu mluvit a nahráváte ve vhodných prostorách, stačí nahrát mix a můžete rovnou publikovat. Ovládání je velmi jednoduché a intuitivní. První třetinu už jsme si v podstatě popsali. Nahoře jsou 4 knoflíky, každý k samostatnému vstupu, a nastavuje se tam gain, neboli hlasitost těch mikrofonů. Hodí se to nejen, když vaši hosté mluví jinak hlasitě, ale třeba když máte různé mikrofony a každý ten mikrofon má tu hladinu hlasitosti jinde. Některé mikrofony můžou vyžadovat fantomové napájení, jiné ne. Vše se dá ovládat zvlášť. Ale vraťme se k soundpadu. Tahle část je takový malý mixér. Má 4 tlačítka na zvukové efekty. Máme tady i samostatné ovládání hlasitosti, takže můžete efekty mixovat přímo při nahrávání. Připravila jsem si tady tu techniku, abych vám ukázala, jak to vypadá, když chcete nahrávat podcast čistě do tohohle rekordéru se vším všude. Já můžu ty zvuky, které tam jsou, popřípadě si nahraju jiné, a můžu je přímo použít během toho nahrávání. To znamená, že kdybych například chtěla použít znělku a pomalu ji zesilovat, tak můžu. Dejme tomu, že řeknu něco extrémně vtipného. Po případě řeknu nějakou hlubokou pointu, na kterou chci dát důraz. A nebo můžu říct něco hodně hlubokého. Pokud jste šikovní a umíte mluvit, ne jako já, tak možná jste schopni ten podcast nahrát od začátku do konce i s tou znělkou, s nějakým efektem, i se zakončením na jeden zátah. V tom případě pak stačí jenom vypnout nahrávání, nahrát soubor do počítače a pustit do světa.
Vedle soundpadu je relativně velký a jasný displej. Pod ním pak tlačítka na nahrávání, přehrávání nahratých stop a na pohyb v menu. Menu je přehledné a relativně snadno tam najdete, co potřebujete, pokud víte, co hledáte. Na spodní straně máme 4 výstupy pro sluchátka. Každý výstup má samostatné ovládání hlasitosti opět a do každého výstupu jde společný mix. To znamená, že pokud nahráváte ve 4 lidech, všichni můžete poslouchat mix vašeho podcastu během nahrávání. Pokud nahráváte v méně než 4 lidech, je možné, že v odposlechu uslyšíte šum. Vězte, že tenhle šum není součástí výsledné nahrávky. Zvuk, který se nahrává, je zpravidla naprosto čistý. Nevím přesně, zda je to kvalitou předzesilovačů nebo odstíněním, každopádně se to dá jednoduše upravit. Prostě stižte všechny vstupy, ve kterých nemáte zapojený mikrofon. Je to obzvlášť důležité, pokud se rozhodnete, že přes jeden z těch výstupů na sluchátka budete nahrávat zálohu zvuku. Pokud to neuděláte, budete mít zálohu se šumem. A pokud se něco stane s originální nahrávkou, máte problém. Osobně vždycky stišuju všechny vstupy i výstupy, které nepoužívám. Přenosné zařízení znamená, že má vlastní napájení. Tohle je napájeno ze 2 2áčkových baterií. Jedny plně nabité baterie vám vystačí asi 4 hodiny provozu, což po případě není zas tak moc, protože já běžně nahrávám 2 až 3 díly podcastu denně. Proto je super, že je tady možnost napájet přes USB-C kabel, a to jak ze sítě, tak z powerbanky. Vedle napájení je druhý USB-C port. Ano, oba porty jsou C, což je úplně super. Tenhle port má několik funkcí. Už jsme si řekli, že na vstupu číslo 4 přes něj můžeme nahrávat zvuky z notebooku. Třeba pokud děláme rozhovor přes Zoom. Další funkce je, že skrze něj můžeme přenášet soubory ze zařízení do počítače, takže nemusíte vždycky vyndávat tu kartu. I když můj preferovaný způsob je prostě vyndat kartu a načistit ty soubory do počítače. No a v neposlední řadě ho můžete připojit jako zvukovou kartu neboli mixér a používat ho k odposlechu zvuku z počítače při vaší práci. Když je takhle připojený, tak navíc můžete natáčet solo podcasty přímo do počítače, nebo se taky hodí na streamování, nebo když točíte tutoriály do objeska. V tomto případě nahráváte pouze mix, ne samostatné stopy, tedy do počítače. Ale můžete nahrávat zároveň i na SD kartu, takže kdyby byl nějaký problém, můžete vždy použít originální zvuk z rekordéru a ne ten namixovaný z počítače. Pokud jste připojeni přes USB a nahráváte podcast přes Zoom nebo jiný komunikátor, tak je určitě žádoucí zapnout funkci Mix Minus. Tím osoba, která je na druhém konci, uslyší pouze vás a ne sama sebe, nebo respektive ne ozvěnu sama sebe, což u těchto hovorů může být problém. Je to dezorientující, vytváří to prodlevy rozhovoru a trošku peklíčko v postprodukci. Pod tracku si můžete pořídit také Bluetooth adapter, který umožní připojit telefon bezdrátově. Osobně si myslím, že bude lepší použít kabel, bude to spolehlivější. Navíc adapter se prodává zvlášť a já zatím nejsem úplně přesvědčena, že ho k té práci potřebujete. Takže jaké jsou výhody a nevýhody tohohle malého přenosného zařízení? Nejdříve si řekneme nevýhody, abychom to zakončili pozitivně. Za prvé má docela divný tvar. Pořádně ho nikam nedáte, není na to pořádná krabička. Jsou krabičky, které se prodávají externě a stojí docela dost peněz, ale pořádně to nestojí na hraně, musíte to položit pouze na plochu. Má celoplastové zpracování, což ovšem znamená, že je lehký, takže to si taková nevýhoda možná nebude, ale bude trošku náchylnější na nějaké oděrky nebo praskliny, pokud se o něho nebudete dobře starat. Třetí nevýhoda je směr kabeláže. Pokud do toho zařízení zapojíte 4 mikrofony, 4 sluchátka, budete ho napájet přes USB-C, tak v podstatě vám trčí kabely úplně ze všech stran a trošičku špatně se s ním manipuluje na stole, pokud sedíte třeba v kruhu kolem stolu. Další nevýhodou je ten šum v odposlechu. Pokud nevíte, jak to opravit, tak vám může přijít, že nenahrává dostatečně kvalitně, ale my jsme si řekli, že tomu tak není. No a poslední nevýhoda je, že chybí nějaké uchycení. Docela by se mi líbilo, kdyby na spodní straně toho zařízení byl závět a já bych si ho mohla našroubovat na malý stolní stojánek a trošičku lépe si ho nastavit a manipulovat s ním. No a pozitiva? Je to all-in-one zařízení. Máte lehké zařízení, které je snadno přenosné, snadno nastavitelné. Nahrajete až 4 hosty, všichni můžou odposlouchávat, můžete tam mít vlastní mix a v podstatě nahrát celý podcast pouze do toho zařízení a rovnou publikovat. Je to relativně dostupné zařízení oproti ostatním. Pokud srovnáte v dané kategorii nějakých přenosných mixů a rekordérů, tak určitě tohle vychází vítězně. Máte tady až 3 možnosti napájení. Můžete napájet z baterií, nebo přes kabel ze sítě, nebo přes kabel z powerbanky. Další výhodou je určitě snadné ovládání. Chviličku možná trvá, než si zvyknete na to, jak ty tlačítka fungují, ale samotné menu je přehledné, jednoduché
A pokud víte, co která funkce znamená, tak se tam docela snadno zorientujete. A poslední pozitivum je ten Soundpad, už jsem ho zmiňovala několikrát. Díky němu můžete celý podcast nahrát uvnitř toho zařízení bez nutnosti postprodukce a ihned vypublikovat. Teď už víte, na co podcast nahrát. Jak ho správně nahrát, se dozvíte v tomhle videu.